oblíbená příchod mimo té oříškové? Já mám rád k těmhle těm suchým věcem, když je tam něco, co to zvlhčí, takže možná bych to ideálně si dal třeba s marmeládou, tak já to tady nenabízím. Já vím, že musím jíst, aby jsme ten rozhovor byli schopni dokončit, takže budu neslušně, když budete klást otázky do toho chroupat. A když máte teda rád, když vám něco ten život jako zpestří, co je třeba v životě u vás to zpestření, když to není ta marmeláda v tomto případě? Nějaký nový, pardon, to asi bude opakovaný, je tohle nějaký nový zážitek, něco, co jsem nečekal. Když si naplánujete nějakou reportáž, že přijde něco, co jste nečekala, tak to je přesně to, co mě baví na tom přeorientovat se, přešaltrovat to myšlení nějak jinak. Tak co byla vaše banánová marmeláda v poslední době? Jak víte, že banánová? Ne, tak jsem si to typla. Vždycky, když jsme někam měli něco natáčet ve Spojených státech a něco do toho přišlo, tak když máte něco naplánované, tak to není příjemné, protože se musíte těm lidem omlouvat. Ale zároveň něco nového zase spotkáte, nebo jedete po dálnici, zaujme vás nějaké město a začnete si o něm číst a zjistíte, že se tam někdo narodil zajímavý, nebo že tam se něco děje teď mimořádného. Při příští příležitosti třeba tam zajedete a něco natočíte. To je to, co mě baví. Jak byste popsal váš pracovní den nyní? A třeba právě v kontrastu versus, když jste žil ještě ve Spojených státech? Ve Spojených státech jsem stával v 5 hodin ráno, protože jsem byl musel jsem získat čas na to, abych byl třeba schopen vytvořit reportáž do událostí, což byla 1 hodina tamního času na východním pobřeží. A pak jsme začali plánovat na další den, nebo jsme natáčeli nějaké rozhovory, které jsme použili další den a tak. Tady to záleží na službě, kterou mám. Já jsem zástupce šéfredaktora, takže kromě toho, že moderuju, tak ještě řeším některé projekty nad rámec tohohle. Takže chodím do práce většinou na 8 hodinu a jsem tam do 7, někdy do 8 a v posledních dnech někdy až do půlnoci. Já bohužel. Ale myslím, že až budu víc moderovat a budu tam do půlnoci, že nebudu být tam hned brzo ráno, protože to tělo prostě by to nezvládalo. A to zpestření těch českých dnů už jste našel? Já se znovu objevuju Prahu, což mi na tom hrozně baví. Občas jedu na kole nebo se jdu někam projít a objevuju nové podniky, nové kavárny, které mi udělají radost, že něco někdo vybudoval na zelené louce. Podařilo se mu to bez jakékoliv pomoci cizí prostě dát dohromady. To mám rád, když prostě někdo přijde s něčím novým a pak si to a zažere se do toho v uvozovkách a něco vytvoří. Pracoval jste tady v USA, v Londýně a na dalších místech světa, tak kde byste teďka se mohl znovu vědět do zahraničí? Dejme tomu, že to místo ještě teď není vytvořené, kam byste chtěl a proč? Já si úplně nejsem jistý, myslím, že by to záleželo na tom, co by Česká televize nabídla, ale vzhledem ke své jazykové vybavenosti by to asi bylo spíš nějaké anglosaské místo, Londýn, anebo místa, kde nemáme žádné zpravodaje. Bavila by mě Austrálie. Jižní Afrika je strašně důležitá a zajímavá, kde jsem cestoval, byl jsem. Je to země, která se potýká s velkými problémy, ale zároveň možná v některých věcech ukazuje to, jak by se ten vývoj mohl pohybovat i v jiných v afrických státech. Takže tohle jsou možná místa, která by mě zajímala, ale myslím si, že pokud to něco bude, pokud bude zájem vůbec České televize, abych někam jel, a to, fakt se to teď nedokážu představit, takže to asi spíš bude něco méně exotického. Kdybyste teďka měl tweetnout o vašich prvních událostech, o té zkušenosti, jak by ten tweet zněl? A musíte se vlát do těch znaků, takže pozor. No to já nevím, jestli se do toho vejdu, ale asi postřelený zajíc běhající na poli. Teďka kdybyste to měl vysvětlit, takže jak byste... Ne, tam je, ono to tak nevypadá, ale v těch událostech jsou 4 kamery a asi 6 dalších pozic, z nich se lze koukat do těch kamer, nebo z nich můžete se koukat do těch kamer a všechno na sebe nějakým způsobem navazuje. A pokud se koukáte do jiné pozice, než přijde přemýšlet dopředu na několik těch studií ohlášení, abyste byla na té správné pozici. Což když se nepovede živý vstup nebo čtecí zařízení, jako se nám teď stávalo, bohužel, proto jsem taky tam koktal asi víc, než bych chtěl v týdnu, se zasekne, nejede a teď to musíte hledat v iPadu. To jsou takové ty situace, kdy si fakt připadáte, že vás někdo postřelil, běháte cikcak na tom poli a nevíte, kam míříte. Máte nějaký oblíbený jazykolam, nebo čím se rozmluváte právě, aby ta přemluva a ty ostatní škobrnutí neproběhla? Blable, bliboblu. Všechny rukavičky se vyrukavičkovaly, jenom jedna rukavička se nevyrukavičkovala. A několik dalších, které si nepamatuju, které čtu, ale většinou se snažím pár minutům věnovat, protože můj guru, kterého si velmi vážím, který pomáhá s hlasovou výchovou a obecně s pohybem před kamerou, Aleš Vrzák, což je šéf režisér Českého rozhlasu, je člověk, který dává velký důraz na to, aby se člověk rozmluvil před tou každou relací a je to důležité. My jsme dali takovou věc a my jsme si zadali vaše jméno do Google. Teďka vám řeknu, co teda vyjelo a jestli byste mi k tomu vždycky mohli dát třeba kontext. Chci to slyšet. Takže první možnost je Martin Řezníček, děti. Děti? Já nevím, jestli někoho zajímají moje děti, ale... Pravděpodobně ano, možná taky spjaté s tím, že jako čtvrté je uvedené manželka.
Dělal jsi někdo hledal, jestli mám manželku, to pokládám. Ano, ano. A vy chcete na mě odpověď, nebo co mě napadne k tomu? Co vás tomu napadne? Protože tam asi je třeba, nebo odpověď tím lidem můžete dát. Já jsem se snažil své soukromí vždycky udržovat soukromí, ale zároveň s tím, jak člověk je nucen, což byla příležitost tady České televize, o tom soukromí mluvit trochu více, protože se na to lidi ptají a tak, tak myslím, že to je jeden z těch důvodů, proč se to možná dostalo někam takhle ven, ale jinak já se snažím děti a svou ženu nevystavovat tomu těm světlům, kterým jsem bohužel vystaven já v uvozovkách, bohužel samozřejmě. Takže vidíte, že to zajímá jakožto na prvním místě. Druhé je FAMU, třetí je rodina. Na FAMU možná může souviset s tím, že já mám jednoho jmenovce, který se jmenuje jaký Martin Řezniček. Ano, a to tež vysvětluje režisér. Zmínku čínská medicína, jelikož podobně další Martin Řezniček. Ono to tak nevypadá, ale Řezničku je strašně moc. A Řezničku je mimochodem strašně moc taky ve Spojených státech. Setkal jste se s někým osobně tam? Byl jsem v kontaktu s někým, kdo se jmenoval stejně. Setkal jsem se s ním, chtěl jsem s tím člověkem natočit rozhovor. Dokonce byl jeden Martin Řezniček, o kterém jsem uvažoval, že bych natočil rozhovor, jenom tak z legrace. Ale oni to dost často poameričťovali, takže to je Reznik, Reznick. Reznik je hebrejské jméno, značící řezník. Možná to přišlo z ruštiny do té hebrejštiny, nejsem si úplně 100% jistý, ale tímhletím způsobem se do Spojených států, už mi to končí, to musíte zrychlit trošku, dostalo docela dost Řezničku, až mi to překvapilo. Jak vlastně to nebrali, samozřejmě, že nevyslovujou, ale říkají Řezniček, většinou to bylo, nebo Reznik, s tímhle problém neměli nikdy. Byli daleko evropštěji, řekněme, nebo záproevropštěji znějící jména, s nimiž měli Američani problémy větší než s mým, až mi to překvapilo. Další tam je zmínka životopis, tak jenom jestli byste mohl říct životopis ve třech bodech. Kdo jste? Jsem novinář, který chtěl být novinářem možná někdy na konci střední školy. Pracoval jsem, a to byla největší škola, v BBC, v české redakci rozhlasové stanice BBC World Service v Praze a v Londýně. 2006 až současnost Česká televize. Děkuju. A teď mám takový rychlokvíz za ten poslední kousek přesně nachystaný. Budu vám říkat dvě možnosti, tak vždycky jednu rychle vyberem, jo? Vesnička má středisková nebo Sněženky? Vesnička. Čtvrtá hvězda nebo Kosmo? Kosmo. Kafe nebo čaj? No, obojí. Oblek nebo tepláky? A skutečně půl na půl, jo? Dobře, oblek nebo tepláky? Nahoře smoking, dole tepláky. Twitter nebo Facebook? Nemám Facebook, takže Twitter. Pantau nebo Maxi Pesfík? Pantau. Děkuji moc. Děkuji, vidíte, tak to vyšlo krásně. Tohle je přijímání po to bojí na závěr.